Indian ti přináší herní monitory BenQ s technologií Flicker Free. Sponzor pořadu. Jste připraveni vzdorovat králům a žít podle víry pirátů? Assassin's Creed 4 Black Flag. Sponzor pořadu. Vítejte u 32. Creeprovinek. Dnes se zaměříme na komunitní tvorbu, ale samozřejmě nevynecháme ani novinky, vyhlášení soutěže a další překvápko. Tak pojďme na to. Nový snapshot nepřinesl moc novinek. Obarvená skla dostaly upravenou lepší texturu a vylepšeny byly mapy, které se nyní mohou zobrazovat mnohem detailněji díky větší škále barev. Dále byl přepsán systém zvuku, což umožňuje přidávat mnohem více nových zvuků za pomocí resource packů. A co se týče grafických změn, tak byla upravena průhlednost vody, ledu a dalších bloků. A nakonec čarodějnice se nyní spavnují i mimo své chatrče. Pozor, pozor, to ale není jediný snapshot vydaný od posledních creeprovinek. Mojang oslavil pondělí, vydáním nového snapshotu 13v43, který přidal kromě pár dílčích změn dva nové stromy. Dost bylo snapshotu, tedy nebylo. Mojang v úterý vydal pre-release Minecraft 1.7, která oficiálně vyjde v pátek. V příštím díle se můžete těšit na podrobný rozbor. Tento díl je nabitý komunitní tvorbou. Nejdříve si projdeme tu světovou a pak naší domácí, kterou jste nám zaslali vy, diváci. Vy a váš parťák Indiana Cube se vydáváte na pohodový výlet. Bohužel ale vaše výletní loď ztroskotala a vy se dostáváte na evidentně špatně pojmenovaný ostrov Paradise Island, kde zažíváte všelijaká dobrodružství. To je ve zkratce příběh velmi zajímavé adventure mapy The Temple of Doom, kterou vytvořil šikovný Pacific Maelstrom. Určitě si ji zahrajte. Máte rádi opravdu velké modifikace? Tak si určitě zahrajte Divine RPG, protože to vám do hry přidá 115 nových mobů či bossů, 8 nových dimenzí a nespočet předmětů. Naštěstí na oficiálních stránkách modifikace naleznete i podrobnou wiki, takže se rozhodně neztratíte. V díle číslo 29 jsme vám řekli, že pokud chcete sdílet s ostatními diváky vlastní tvorbu ve světě Minecraftu, tak můžete. Na náš e-mail, který je mimochodem mojetvorba@creeprovinky.cz, nám svoji tvorbu poslalo hned několik z vás. Začněme tedy třeba hezkým obrázkem s Minecraftovou tématikou. Poslala nám jej Anna Havlovicová, které se povedlo nakreslit dosti věrohodně reakci mnoha z nás, když zaútočí zombíci. Co vy na to? Dost dobré, ne? Pokračovat budeme již 2 roky připravovanou mapou plnou složitých redstone obvodů, command bloků z dialogy ohledně příběhu a mnoho dalšího od Skarkona a Nemeho. Mapa je opravdu veliká, avšak autoři si přáli ji nezveřejňovat, abychom vás nepřipravili o překvapení. Mapa bude zřejmě hotová do Vánoc tohoto roku a my vás budeme informovat o jejím vydání. Dle fotek vypadá opravdu skvěle. Nevím jak vy, ale já se na něj opravdu těším. Jo, a abych nezapomněl, autoři udělali i facebookovou stránku, na které vás budou informovat o průběhu tvorby mapy. No a do třetice všeho dobrého tu máme další obrázky, avšak tentokrát z 3D programu. Vytvořil je Daniel Koller a jsou opravdu super. Na prvním obrázku vidíme scénu jako z hororu s Herobrinem. Na druhém je mladý pár před napadením zombíku a na třetím při napadení. Dále tu máme poslední sekundy creeperova života a život na nejnižším bodě světa, procházku s prasetem a vše zakončíme jak jinak než logem Minecraftu. V příštím díle ukážeme další vaše výtvory. E-mail, na který nám můžete vaše kreace posílat, nyní vidíte ve videu, takže tvořte a posílejte. Těšíme se! 2 týdny jste mohli soutěžit o oficiální Minecraft diamantový přívěsek. V soutěži jsme se vás ptali na Farlands, ty jsou vzdálené 12 550 000 a 820 bloků. Farlands se budeme v creeprovinkách určitě někdy zabývat více. Něco jsem slyšel o tom, že Johnny se na ně chystá. Dále jsme se ptali, kolika akcí se zúčastnili creeprovinky, což byl docela chyták. Pokud jste totiž odpověděli do 13. října, správnou odpovědí byly 4 akce. Pokud ale později, již se správná odpověď změnila na 5 akcí.
Když jsme tohle vše vzali v potaz, vyšlo nám spoustu správných odpovědí, ale vylosovali jsme soutěžícího s přezdívkou Žebírko. Gratulujeme! Ostatní ale nezoufejte, máme tu pro vás další soutěž. Tentokrát o klíč na Minecraft pro Xbox 360. Stačí nám poslat obrázek s minecraftovou tématikou na naší Facebook stránku Creeprovinek. A nejlepšího vybere odborná porota složená ze mě a Johnnyho. Odborná. Obrázky posílejte do 3. listopadu. Výherce vyhlásíme v Creeprovinkách s pořadovým číslem 34. No a to je vše. Určitě přihlaste odběr na náš kanál, mrkněte na další videa a projeďte Facebook. Nezapomeňte ani na naší soutěž a na možnost posílání vašich výtvorů na uvedenou adresu. Budeme se na vás těšit zase příští středu, tentokrát s hlavním tématem Halloween a Minecraftem 1.7. Tak zatím, čus! Indian ti přináší herní monitory BenQ s technologií Flicker Free. Sponzor pořadu. Jste připraveni vzdorovat králům a žít podle víry pirátů? Assassin's Creed 4 Black Flag. Sponzor pořadu.